že to baví. Nepotřebuju žádný trenéry a potom to vypadá takhle. Díky moc, Steve. A teď už odtáhřelka. Tak pojďme si kus. Krásný tobogán, to se dá to. Ten pár jsme na druhé straně. Výbor. A skrokil, je 7 den dolů. Ještě křičem. A to chceme vidět. Fučer, Filvy. Tak co, Karaň, pojďme mu zazvat. Honzí Kořelka, Fučer, Filvy. OK, díky moc. A v příštím kole. A teď ještě Jaber. Pojďme trošku pospolit přece jenom jenom poledne. Musíme jich zaplácat, zazvat. Já to sám neudechám. Tak pojď na nic. Kroky do Kučemu. A je to tam čistě vráceno. A Delvili. Láďa se nám teprve zahřívá, ten má širokou škálu kliků, potles pro ně. A Radek Rýdl. Takže Kanaň, tohle je nejmenší střel z dneška. Tenhle má dneska něco předvede. Co jste ještě neviděli? Pojďme zaplácat! Ať nás slyší! Poprosvenové! Ve skutečný vejce hned na druhé straně Delvy, protočení rádu. Kofejky a Hazevy, pojďme straně! Samozřejmě pády k tomu patří. Kluci nosí helmy a ostatní chrániče. Ale teď David Lída. Tak podívej. Pojďme ho pozbudit, teprve 18 let. Neskutečný vejšky. Maximum respekt, Dave. Pojď, pojď. Vysoký lety. Je to letec. A je to tam. Davidovi takový tady věci hodně popřou. Takže když mu zatleskáte, bude mít velkou motivaci se zlepšovat a třeba příští rok vidíme nějaké nosaltíčko. A teď už Honzí Kořelka a jeho třetí jízda. Pojďme ho trošku pozbudit, má co ukázat. A Filvy. A dokce Filvy, to tady ještě dneska nebylo. To je hodně těžká věc. A Fučo Filvy! Věci dneška. A Fučem. A nahoru. Díky moc. OK, kluci, viděl bych to tak na poslední kolečko, každej. Nějakou poslední kombo, poslední klíček. Dneska se určitě těší, aby si mohli všechno vyzkoušet a zasoutěžit na Double Delve! Cože? Tak už se nám to dostává do slušných obrátek, tohle je Láďa B. Ostrava. JF Show, Matador, Rider, ten stává jezdí úplně všude. A jo, možná si něco nechají na příští exibice. Ohoho, takže tohle byl Láďa B. Maximum respekt. Krásnej, čistý, Double Delve, uvidíme, jak odpoví další kluci. Lačka je nasazená vysoko, Radek Rýdl. A Pejky. Tak pojď, Radis. Pojďme mu zaplacat, Radis. To je salto a 180. Ještě Pelvy. A zdraví vás, tak co? Zaplacáme mu za dveme, Radek Rýdl. Ještě tam máme dva jezdce. Možná nám ještě zbyli jezdci nahoře něco budou chtít přepíst. A to samozřejmě bude záležet na nás, jak moc zařvem, jak moc je vyhrčujem. Dnes tady budeme samozřejmě šílet až do 12. hodiny, kdy proběhne autogramy a dát! Sice dole pod kopingem, ale i tak to boudolů, dejme.
hodně solidní. Takže Honzí Kořelka a jeho závěrečný kombo. Pár sprint do fučemu a pár sprint dolů. Tak tohle, strašně obtížná věc. Aha, umí. Zadil to tam, jako by se nechodil, samozřejmě zatvořit bez těch podles. Musíme bych ještě něco přidat. Rádi spod, ještě nějakou srandu. Chcete vidět ještě něco od Radka? Jo! To nebylo vůbec slyšet, Radek, ty jsi něco slyšel? Já ne. Tak co, Kadaň, ještě chcete něco vidět? Rady, pojď poslední nějakou věcičku, nemusí to být žádná velká šílenost, nech to na další exibice. Nějakou srandu na závěr. Takže Radek Riedl, Telvin. Víme, co přidá, jsem napnutý. A double Telvin, oho! OK, díky moc. Ještě jednou poprosím o veliký aplaus pro jezdce. David Kvíta, Vladabem, Rady Grigl, Honzí Kořelka. Teď bych vás poprosil o chviličku strpení. Kluci si vydechnou a za pět minut, když tady uděláte frontu u tohohle vstupu, u stanu, tak se na vás určitě na všechny dostane. Budete si moc půjčit kolo běžku. Každý si odnese samolepku. Při soutěži si samozřejmě pojede o velký samolepky a o diplomy pro nejlepší tři. Takže za pět minut tady budeme.